Ahoj lidi, vítejte u hry s názvem House. To je všechno, co vám asi k tomu řeknu a rovnou se do toho pustíme. Jo, jenže je to hororovka. A pixel art. Tak jo, tak jdem na to. Ono, tuhle hru jsem hlavně vybral, jako měl jsem ji v hledáčku už dlouho, ale nedávno vydali update, který by měl něco sem do téhle hry přidat, což mě zarazilo, protože na Steamu je to napsané jako plná hra. A doufám, že mě ta hra nepřekřikuje, protože to by bylo velmi nemilé, Emile. O, vidím duch, viděli jste ho? Tady. Hrajeme tady za malinkou holčičku a přečtem si, co tady píšou. Doufám, že všechno běží, jak má. A přečtem si, co teda nám tady píšou. Jo, já jsem to zkoušel a proto je tady napsáno i záchod. Protože to je, když vejdete tady do místnosti, které jsou vlastně záchody. A... tak... asi nic, no. Já si budu muset hol doufat. No, ještě... když tak příští epizodu to zlepším, ten zvuk, protože tohle je takový na úvod. Tak jo. Tak. Stěhovací den. Od té doby, co jsme se přestěhovali, občas nemůžu říct, pokud jestli jsem vzhůru, nebo jestli s ním. Ty dny se stávají všechny mlžit dohromady. Ty jsou mlhavé. Tak, co tady máme dál? Asi myš. Dobrý, nevidíte myš. Záchod. Tady je něco. V tom. Slyšela jsem to, jak to ke mně šeptá. Chce to, abych udělala hrozné věci. Možná to přestane, pokud to poslechnu. Hele, jako z každého hororového filmu známe, že zabijí tu svini, musíš to udělat, dělej, byla na tebe zlá ta mrcha. Tady máme nějakou panenku. Tak z každého filmu víme, že... nějaké vaření. Z každého filmu víme, že pokud někdo někdy viděl horor, tak... v těch filmech prostě máte nějakýho démona a ten prostě chce, abyste vraždili lidi, a jakmile to uděláte, tak vám to nějak nepomůže. No, tady vidíme nějaký rozhovor ve zprávách. Slyšíte to zrnění? Tam je zbraň normálně v televizi. Asi ji vypnu. A tady by bylo, tady je prej hodně způsobů, záchod, s pláchnem. Oj! Jsem chtěl říct, že tady je zrovna hodně způsobů, jak zemřít a jak tu hru dohrát. Takže to jsme našli první. Já jsem vůbec nečekal, že tam někdo bude jako trošku jsem pochopil, že když napsala do toho dopisu, že tam někdo je, nebo že slyší hlasy. Takže věc, kterou víme, nechoď na záchod. Představte si, že byste sem šli na záchod a najednou prostě jdete takhle na tu velkou, pořádně otevřete ten konečník a najednou prostě ženská vám narve ruku do zadku. To jako nebyl by příjemný pocit asi. Hádám naše sestra. Spinka. Vstávat. Vstávej. Nechce stát. Aha. Tak naše matka předělává dům, že zadělává dveře. Zeptáme se jí, co dělá. Co říkáš na to, že by si přespala u
kamarádů doma dneska. Musím něco udělat, aby jsme měli co jíst. Aha, jasné. Neřekneš mi ještě něco, vidím. Tohle jsme my, tohle hádám, že je náš otec. Teda, tam to byla naše matka, tohle je náš otec, tohle jsme my, tohle je naše dcera. Teda, segra. Oh, nazdar. Nemám ráda tuhle místnost. Nemám ráda rána. Nemám ráda, co udělal. Aha. Takže asi mluví možná o našem tátovi, nebo nevím o kom. Máme tady zabarikádované dveře. Čičí! Čičí. Nenávidím, co jsem viděla. Nenávidím tyhle rána. Co nám řekneš, Čičí? Mňau. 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 Tak. Kam ty jdeš? Oj, tady bych asi nehrál. Vůbec se mi nelíbí, jak se to tady houpe. Hádám, že to na ní spadne. Nebo vypadá to tak. Tady nějaká medvědí past, hádám. Nemůžu si s tebou promluvit. Toby miloval tuhle hudbu. Kde je Toby? Oj. Vůbec se mi nelíbí, jak se zahřívá ten řetěz. Tak. Slyšíme ji furt hrát. Co tady máme v police? O, koule. Máme kouly. Oj, něco tam spadlo. Ne, to nebylo tady. Oj. Zabil jsem kočku. A vůbec... Oho, my máme inventář. Kolik je? Oho, to se ten čas letí. Je 5 hodin. Oj. Tak vypadá to, že máme problém. Omylem jsme zabili kočku. Naše cegra je mrtvá a tady je naše kočka. Aj! A tak jsme podruhý umřeli. Pěkné. Nemáš něco v diáři? Ne. Ale to prostě tahle hra je o tom procházet různé místnosti a zjišťovat ty věci, co se tady dějou. Můžu sem vejít rychle? Ne. Než to zabarikáduje. Máme kočku. Svém kouli. Nešlo by nějak prostě... Nějak to schodit? O! Spadla. O, to jsem ani nechtěl. Au! To jsem nechtěl. Takže další smrt. To je pastička. To je skvělé naprosto. O, nový zápisek. Umírání. Poprvé to bolí, ale přestávám to cítit. Nemůžu upřímně říct, co je reálné. Již. Vstávám vždycky stejný den, už po třetí. Jo, aha. Takže to není jen, jakože já jako hráč vím, co se děje, že prostě Red startuje hru, ale i ta hlavní postava ví, že se opakuje ta událost. Můžeme odejít? Ne. Že to zažívá s náma, tady je zamčeno z nějakého neznámého důvodu. Jo, proto by mohl být ten klíč, ale mě se nechce zabít kočku. Tady je kuchyň, teče nám tady. Lednice. Máme kýbl. Ještě něco tady je. Můžem zasnout. Tak. Čičí. Mňau. Čičí. Tady jsme mohli něco udělat s tou pastí.
Oj. O, máme past. Tak. To je dobrý, máme inventář. Máme kýbl, máme kouly a máme pastičku na myši. Teda na medvědy. Tak. Můžeme se kouknout třeba se hře do pokoje. O, otec zmizel obrazu. Co nám řekneš? Myslím, že to mlíko je prošlé. Smrdí hůř než toby. Neříkej mi, že tady budeš mít nějakého sourozence zavřeného ve sklepě. Neříkej mi to. Prosím, ne. Ale ten tatík se nám vypařil z obrázku. Koukneme se. Kde je mamka? Myslím, tady. Jo, ty je tady. O, máme tady kaluš. Co můžeme? Vylili jsme mlíko. To jsme mohli dát pro tu kočku. Já jsem blbec. Co nám povíš? Je skoro čas na sendviče. O, můžu si tady sednout? Oj. Mami, jsi v pohodě? Haló, mami, já chci sendvič. Já chci najíst. Oj, tyhle ty démoni se mi tady taky nelíbí. Takže matka nám umřela. O, vidíte to? Kdo jsi? Ho! Oh! Co chceš? O, oh, zdraví, mladá dámo. Zrovna jsem se tady koukala. Cítím krev. A myslela jsem si, že se možná něco stalo špatně. Zde se vždycky děje něco zvláštního. Predisment. A vypadá to, že seš jako, nevím, nějaká, nevím co. Je škoda, tvé sestry byla trošku v depresích. Potřebuje velkou sestru teď. Víc než dřív. Zkusí sledovat. Pokusej cítit bezpečněji, pokusej ochránit. Hele, jako já nevím, co s ochranou, když mě právě teďka drží démon, který se mě pokusil zabít a já jsem se dostal do rozhovoru s tebou. Jo, zabil mě. Skoč na to, mladá žena. No, holko. Že mám běhat něco, run along. Tak ale jak mám, aby se cítila líp? Takový mám utrat čajíček, nebo... Protože ona furt něco mluví s tím tobě. Takže co máme? Můžeme použít to mlíko a otevřem tu místnost. To je dobrý nápad, co? To je dobrý nápad. Ale potřebujeme něco, čím zabráníme, aby ta voda se nekapala. Nebo čím zabráníme, aby se ta voda kapala. O, zbudili jsme kočku, to je dobrý. Hele, mlíčko! Čič. Tak. Mňau, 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 mňau. Tak. Sebereme past, která tady je. Možná se nám k něčemu bude hodit. Ještě jednou. Tak. A... Zkusíme si tady otevřít, jestli by to nešlo. O, vidíte toho? Vidíte ho za tím oknem? Já vám to zazoomuju. Zajímavé. Zajímavý trpaslík. Nevím, kdo tam kouká, anebo je to šmouha na mém monitoru. Ne, je tam. Dobrý. A vůbec se mi to nelíbí. Květináč. Nemohli bychom do něj nabrat tu vodu? Nazdar, dobrý den. Co pak chcete, pane duchu? O, už je pozdě. Ne? Jo, dobrý, funguje to. Takže teďka by to měla přežít. Doufám. Hmm.
Máme tady... Myš! Žer! Sežer past! Oj. Ona ještě žije. Já se lek. Umři. Já jsem kámoš, ne žrádlo. Můžu je zabít? Tady myš dostala epileptický záchvat. Jo, můžu je zabít. Děvčata, jsou hotové sendviče, takže jsme ji zachránili. Pojďte jíst. Jo, zabil jsem myši. Nevím, k čemu to je. Ty furt hraješ. Oj. Vážně umřelo. Kam jdeš, čičí? Mňau, mňau, mňau. To se mi vůbec nelíbí. O! Máme náboj. Uhni. Ten zvuk se mi taky nelíbil. To. Mami, já se bojím trošku. Mami. O. Ahoj, zdravím znovu, zlatíčko. Protože... jsi pod kletbou tohoto domu. Viděla jsem mnoho tisícovky rodin, které se sem přistěhovaly. Nikdo z nich nebyl tak roztomilý jako ty. A ty jsi silná, mladá dívka. Jsem si jistý, že najdeš cestu pryč. Tvoje sestra je čistého srdce. A dům jí drží v ledovém sevření. A nemůže se bránit. Musíš jí odvíst do bezpečí. Je tohle velmi důležité. Počkej, o, říkala tobě něco. Pobíhej kolem, zlatíčko. Je tady mnoho co dělat. Oho, máme sendvič. Mami, žiješ? Vypadá to, že má jen kocovinu. Nebo že spí. Máme kýbl s vodou. Co nám řekneš dál? Jo, to jsi nám řekla. Jo. Yep. Nic už nám neřekneš. Ha! Kočka! Co s ní? Žer! Co dělá? Ona umřela. Já ji měl uhasit! Tak víme pro příště. O, koberec, který je živý. To je problém. Nechci sandwich? Tak ne. Ne, démon. Ne, démon. Démon. O, tady nám něco teče. Vidíte to? Z té podlahy? To je za dveřma. Něco se dobývá dovnitř. O, půlnoc. To se mi taky nelíbí. O. Táta je doma. O, tati, nechceš sandwich? Oj. Nechceš vložit ten nůž? Tati? Prosím. Ne! Tati, prosím, nech mě být. Nech mě být. Ne! Takže víme jednu věc. Jakmile je půlnoc, tak přijde táta a zabije nás.